300 kilogramového závaží na vzdálenost 10 metrů. Poté otočení pouknul dvakrát pneumatiky o váze 420 kg a na závěr přenesení pytle o váze 120 kilometrů, což je disciplína, která činí za těch závodníkům největší potíže. David Oberlander a jeho poslední úsek pytel 120 kg vážící, který musí dopravit tady na těch